11. listopad, Den válečných veteránů. Připadá na den, kdy skončila první světová válka. Do té doby nejkrvavější konflikt s miliony padlých. Právě ty připomínají květy vlčích máků jako symbol obětí všech bojů. No, z začátku strach má každý, protože ví, že jde do něčeho, kde se jenom umírá a zabije. Pak člověk se zocelí a pak může je jedno. A že jsem měl stek na fašismu strašný, pak mě to přešlo všechno, že bych měl nějaké větší strach. A začátek jo, to neříkám, to měl každý. Česko se veterány a péčí o ně začalo víc zaobírat až s novodobými konflikty. Po válce v Perském zálivu ze začátku 90. let. Od té doby se armáda účastnila stále účastní řady zahraničních operací v Afghánistánu, Iráku, v Africkém Mali a nebo na Balkáně. Na misi v Bosně a Kosovu sloužil i praporčík David Píša. Našimi posledními hosty jsou historik Petr Blažek. Dobrý večer. Dobrý večer. A právě David Píša, praporčík ve výslužbě. Dobrý, dobrý večer. Ječer. Vy jste, pane Píšo, v armádě byl 20 let, byl jste na misích na Balkánu, jak už jsme zmiňovali. Předpokládám, že pro většinu zahraničních vojáků ta zahraniční mise je jakýmsi vrcholem profesního působení. Měl jste to taky Tak. No v podstatě je to pravda, protože v normální armádě nebo v armádě v České republice je voják vlastně takový, jakoby, takový prostě obyčejný voják. Když to, když věde do mise, tak v tu chvíli se stává jakoby něčím víc. Najednou každá jeho práce, ať už to je kuchař, ať už je to opravář, zbraní nebo cokoliv, tak najednou se stává důležitým, protože ten celek té armády, která se, který se pak stává z té základní, tak vlastně každý je hrozně důležitý. A najednou to má všechno smysl. Na, vo, na vojenských autech v české vlajky a prostě je to takové, takové plné vyhodnot, jakoby vyvrcholení toho života u armády. A na co z té doby třeba nikdy nezapomenete? Co například vyprávíte svým dvěma dětem a co chtějí pořád znova a znova slyšet? A já se na to ptám kvůli tomu, že, že vojáci nevzpomínají jenom na ty hrůzy, které buď sami prožili nebo nebo jich byli svědky, ale vzpomínají taky na hrdost, na přátelství. Už jste to nakonec trochu naznačili v té první odpovědi. No, v podstatě děti nejradši slyšejí takový ty, že byly ty vlajky na těch autech, jo, že jsme tam prostě jeli mezi ty, mezi ty běžný lidi a že jsme jim vlastně pomohli. Jo, a cokoliv prostě hltají vlastně každý slovo. Vaše mm. Vaši současní nástupci slouží spíš mimo Evropu a... Nemůžu se ubránit pocitu, že, že právě tou vzdáleností ty mise jsou jaksi víc odosobněné. Vy jste působil v místech, kde lidi mají podobný způsob života, jako máme my tady, mají obdobné návyky. Bylo kvůli tomu těžké, nebo naopak spíš jednodušší pochopit jejich motivaci a jejich jednání? No to pochopení té motivace bylo složitý. hlavně třeba u těch Albánců a tak, protože oni přemýšlí jiným způsobem, než my vlastně tady uprostřed Evropy. A kolikrát jsme nepochopili, proč to vlastně udělali. A vůbec si nemůžu představit vlastně kluky, co jsou v těch Iráku, v Iráku a Afganistánu, hmm. tam vůbec nemůžou ty místní pochopit, to je úplně zase jiný svět. Proč se se vůbec dal do služeb armády, co byl takový ten první impuls, pokud se na něj vzpomenete? No není, jako, že by to byl přímo impuls. Já už jsem si na základní škole hrál podle filmu 4 tanku, 4 tanku a pes vlastně na vojáky. A tak pak, to když si hrála, ale spousta kluků no, a profesionální a pak, když bylo vlastně se nestali. Ta 8, my jsme chodili z 8. třídy, dneska je 9. třídy, tak se nás ptali, co chceme dělat. Tak já jsem říkal, já vlastně ani nevím. Říkal jsem, chtěl bych být automechanik, ale bohužel tam se nedalo dostat, to bylo v té době jakoby nedostatkový místa. A když řekli opravá zbraní, protože já jsem prvotně vlastně opravá zbraní vojenských, tak to byl vlastně Řekl jsem ano a od té doby jsem u armády. Hmm. Vy trpíte roztroušenou sklerózou, můžu to doufám říct, kvůli které nemůžete tedy už chodit. Začalo to z počátku bolestí v koleni, které jste nejspíš nepřikládal nějakou zásadní důležitost, ale s tím, když jste byl profesionální voják s fyzičkou, zvyklý na zátěž tělesnou, jak se s tímhle člověk pak vyrovná? No, vyrovnává se s tím. Hlavně ze začátku to bylo velice těžké. Když vlastně bylo to prvotní, jak jste tam zmínila to koleno, tak mm. to jsem byl vlastně ještě plně u armády. A když jsem řekl vojenskému doktorovi, že mě bolí koleno a že po 6 kilometrech běhu sotva hybu nohou, tak mu říkal, no prosím tě, to je přece 6 kilometrů, to je nádhera. No a skončil jsem u armády a když mm. se to zjistilo, tak pak už to bylo těžké. Nemohl jsem se to první dva, tři roky opravdu s tím srovnat, že najednou to končí všechno. Hmm. Vy žijete na náchodsku, to není zrovna rovinatý terén a, a vlídné místo, aby se tam člověk pohyboval na vozíčku. Ano, to je špatný a s dětmi vlastně jsem měl vůbec problém hmm. se někam dostat. Naštěstí na dace Regibase mi zařídila vozíček takový velký terénní a projedu hodně do lesa, můžeme jezdit do kopců, můžeme jezdit a tím pádem jsem s dětmi jakoby pořád v pohybu. Hmm. Vy jste se před dvěma lety v rozhovoru pro seznam zprávy zmínil, že válečný veterán je v Česku stále jen prázdným titulem. Změnilo se za tu dobu něco podle vás k lepšímu tedy? Myslím si, že se nezměnilo, že pořád to máme akorát medaile, hmm. certifikáty a přednost ve vojenské nemocnici, pokud se dostaneme před ostatní veterány na ošetření. Hmm. Takže e, já jsem spíš tím dotazem mířila třeba k tomu, e, jaké jsou pro veterány další možnosti uplatnění. No, jestli v tom se něco posunulo. To nevím, ale pokud je veterán zdravý, tak si myslím, že má veliký možnosti zůstat v civilu v jakýkoliv pozici, protože je zvyklý pracovat, vydržet, chodit dlouho v práci, vydržet přes časy, takže si myslím, že se všude dostane, je vzdělaný, takže tam není problém s uplatněním, ale bohužel s námi veterány nemocnými už je problém. Pane Blašku, kdyby nebylo komunistického přebratu v roce 48 a dalších 40 let té vlády, vzpomínali bychom podle vás na veterány druhé světové války i na tu vlastně dřívější generaci československých legionářů jinak, než to činíme dneska? Určitě. Myslím si, že za první republiky legionáři měli, myslím, postavení, které možná bylo až příliš, bych řekl, takové prioritní. Možná, že dneska z pohledu těch sto let třeba se díváme i jinak na vojáky, kteří bojovali v císařské armádě, ale to jejich postavení legionářů bylo skutečně jako mimořádně dobré. Měli podporu nejenom hradu Tomáše Garika Masaryka, prezidenta, ale také většiny politických strán měli velmi silné postavení, dokázali vytvořit silnou organizaci, měli legiobanku a tak dál, takže tohle všechno vlastně přervala nacistická okupace a za komunistického režimu byl preferován především ten východní odboj nebo komunistický odboj v Československu. A teprve skutečně po roce 89 se to postupně začíná měnit. Myslím si, že ta situace se přece jenom trošku lepší, že i ten dnešní den, ten den válečních veteránů napomáhá tomu uvědomit si, že skutečně to Československo nebylo nějakým samozřejmým státem, že řada lidí přinesla velké oběti, a to v prvním, druhém, ale i tom třetím odboji. A myslím si, že tam patří samozřejmě i účastníci misí po roce 89. Takže přece jenom bych řekl, že trošku se to zlepšuje. Ten odbor pro válečné veterány přece jenom se snaží něco dělat. Jistě je možné dělat vždycky více, ale Řekl bych, že to je lepší třeba než před 10-15 lety. Hm. Včera začal festival dokumentárních filmů o 20. století, Nezlomní a obětovaní. Jehož jste programovým ředitelem. Podle vás je cesta připomínat, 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 anebo se žáci, studenti a možná i vlastně generace rodičů, která už komunismus třeba se narodili na jeho sklonku, ale prostě si ho nepamatují, zajímají o tyhle ty dějiny sami? Já si myslím, že ty generace, které to neprožily, tak samozřejmě k tomu nemají takový vztah jako pamětníci a je potřeba uh, najít tu cestu, pomáhat jim, pomáhat s učiteli. My uh, v rámci toho festivalu, který se koná do neděle, hmm. uh, odehrává se uh, uh, na dvou místech. První a poslední den uh, v budoucím sídle muzea paměti 20. století v domě Pážat. Uh, ty dny, tři, mezi tím jsou v bio oko a promítáme tam filmy, dělali jsme koncerty, výstavu a tak dál, tak taky nezapomínáme na školní uh, kolektivy, takže jsme měli a budeme mít ještě zítra školní projekce a myslím si, že uh, z těch reakcí školáků, dneska jsme měli třeba film paní Třeštíkové, který uh, byl z 90. let a týkal se Julia Fučíka, vlastně hmm. nějaké rozkrývání toho mítu a snaha ukázat reálné okolnosti třeba jeho začení a tak dále, to, co ona rozebírala v tom dokumentu, tak ty žáky možná až překvapivě zajímalo. Jo. Bylo to pro ně vlastně něco nového. Pro moji generaci Julius Fučík, na tom jsme vyrůstali a, v 90. letech to bylo, bylo velké téma. Tak řeklíme, já zmíním ta s, s dovolením ještě jedno jméno. Hmm. Sergej Vojcechovský, mm -hmm. generál bez vlasti. To je no, titul, no. který se bude, pokud se nepletu, promítat zítra. Řekněte nám o něm v krátkosti něco víc. Ten, protože ten titul je zajímavý za tím, že to natočil běloruský rež, režisér a ten Sergej Vojcechovský je skutečně jako velmi zajímavá postava. Je to uh, československý generál mezi, uh, prvorepublikový, který bojoval s legiemi. On byl to Rus, který měl zároveň polské kořeny a bojoval mimo jiné s československými legiemi také na místě, kde na druhé straně bojoval budoucí maršál Koněv. Na rozdíl od toho maršála Koněva, který v roce 1945 přijel vlastně na sovětských jako velitel do Prahy, tak On vlastně díky tomu příjezdu tu vlast ztratil, byl odvlečen e, smrští e, sovětskou e, vojenskou rozvědkou a zemřel v Gulagu v roce 1951. A tady ten vynikající vojenský vojevůce, generál, byl zapomenutý a teprve po roce 1989 se začal znovu připomínat. A jedním z těch projevů toho připomínání je ruský film, na kterým tady spolupracovala řada českých kolegů a ten film budeme promítat zítra srdečně všechny zvou do oka. Tak doufám, že to diváci událostí komentářů vezmou jako pozvání, přijdou se podívat. Pánové, i vám oběma děkuju, že jste byli našimi hosty a díky za vaše postřehy ke dní válečných veteránů. Pěkný zbytek večera. Děkuji za pozvání. Na